Dobré odpoledne. Já bych vás přivítal za náš tým KPG na konferenci Infocon 2012. KPG je zkratka kurzu počítačové gramotnosti, jak můžete vidět. A na další obrazovce uvidíte i realizační tým, který pracuje na projektu s tím mezerníkem. Je to trošku kopa. Nicméně na projektu bude pracovat kromě mé osoby Alžběta Lukšu, která kliká tu prezentaci, pak Adéla Kereková, která se skrývá ve stínu, a Martina Antlová. Naším mentorem je doktorka Pavla Kovářová. A abychom se trochu naladili na téma počítačové gramotnosti, připravili jsme si pro vás ukázku, která nás do té problematiky zavede. Prosím. Vidíme ještě, cetrel, pekel. Žádnou libovolnou tady nevidím. Začínám s tý náhradní, čili dostávat žízeň. Co pak se skrývá pod tavou? Něco se začíná dít, už nabíhá program. Kontrola teploty jádra, ano nebo ne? Tak to byla ukázka. Úplně tak základními problémy počítačové gramotnosti se zabývat pravděpodobně nebudeme. Nicméně složitější problémy už náš kurz bude řešit. Abych o něm řekl nějaké základní informace, bude probíhat formou e-learningu, bude dostupný pro všechny studenty Masarykovy univerzity bez ohledu na fakultu, formu studia, obor, a bude postaven na našem vlastním standardu počítačové gramotnosti. K tomu se ještě dostaneme na dalších obrazovkách. Nyní bych přešel k obsahu kurzu. Bude jej tvořit 9 modulů. Jak vidíte, témata jsou poměrně široká a pokrývají teda tu oblast počítačové gramotnosti, na kterou se chceme zaměřit. Já bych zmínil především poslední téma, které jsem pracovně nazval ICT a Masarykova univerzita. Tady ten modul by měl být určen především studentům prvních semestrů, kteří na fakultu přicházejí, aby se jim usnadnilo seznámení s informačním a technologickým prostředím, které funguje na Masarykově univerzitě. Dále se můžeme podívat na strukturu jednotlivých modulů. Bude se skládat z 5 vzdělávacích komponent. Vedle té běžné textové distanční studijní opory bychom určitě využili multimediálních materiálů, pak také chceme použít praktická cvičení. Tam opravdu uvidíme, jak se nám to podaří implementovat, nicméně nechceme se zaměřit úplně jenom na znalosti, ale i právě na ty kompetence, které by v rámci těch praktických cvičení mohly být rozvíjeny. A pak tam budeme mít znalostní testy a odkazy na externí zdroje. Co se týká těch odkazů na externí zdroje, tam chceme odkazovat toho uživatele už, řekněme, s konkrétními problémy s jeho specifickým softwarem. Například, když někdo používá OpenOffice, tak bude mít podrobný návod, jak v OpenOffice, řekněme, naformátovat diplomovou práci nebo nějaký jiný text. Pokud bude příznivcem třeba techu, tak tam bude odkaz na manuál techu nebo jak tam vytvářet matematické rovnice, pro které je tento produkt ideální. Na další obrazovce jsem si připravil výzvy, kterým náš projekt čelí a ještě dlouhou dobu bude čelit. Tak určitě nejdůležitější a na čem v tuto chvíli pracujeme v současné době je definice toho standardu. Bude to definice nikoli teda úplně minimální počítačové gramotnosti pro širokou skupinu, ale právě definice standardu počítačové gramotnosti pro vysokoškoláka. Což nemusí být úplně lehké. Snažíme se inspirovat standardy, například ALA, kurzy ECDL, které jsou známé jako evropský počítačový řidičák, a nebo zkušenostmi na jiných univerzitách. A
Samozřejmě další výzvou v tomto ohledu je to, že se budeme, bychom se rádi toho standardu drželi i při té tvorbě toho kurzu, tak aby opravdu ten obsah odrážel ten standard. A co se týká obsahu a designu toho kurzu, tak bychom se chtěli snažit o maximální srozumitelnost, jasnost, stručnost. Opravdu, pokud některé téma bude široké, zacházelo by do podrobností, bude příliš specifické k danému softwaru, který uživatel používá, tak na něj budeme raději odkazovat. Na další obrazovce vidíme informace k pilotní verzi. Nemáme v současné době, co bychom vám ukázali, tak jsme vás chtěli alespoň pozvat na pilotní testování, které bude probíhat formou workshopu, který nebude teda bohužel zítra ani za měsíc, ale až na přelomu měsíců března a dubna 2013, kam si pozveme cílovou skupinu. Vzhledem k tomu, že cílovou skupinou jsou všichni studenti Masarykovy univerzity, tak se můžete, nebo může většina z vás určitě přihlásit. Kontakt bude úplně na závěrečném slajdu mé prezentace. A tady, až si pozveme tu cílovou skupinu na ten workshop, předvedeme jí náš pilotní kurz, který bude sestávat, doufejme, z těch dvou modulů, možná i více, pokud budeme šikovní. A využijeme různých výzkumných technik, jak tak, abychom mohli provést evaluaci toho kurzu. To znamená pozorování těch účastníků při práci s naším kurzem, rádi bychom jim dali také dotazník a možná i nějakou formu, řekněme focus group, prostě diskuze s účastníky toho kurzu. Nemusí to být úplně focus group, ale stačí neformální diskuze, kdy si budeme zapisovat nějaké připomínky. Tak, abychom viděli, jak dopadl Homer Simpson se svou počítačovou gramotností, podíváme se opět na video. Došel jsem někoho, kdo dělá za mě. Tak, takhle jednoduché to vždy nebude. Ale budeme se snažit opravdu maximálně zpříjemnit průchod tím kurzem cílové skupině, tak aby se dozvěděli opravdu maximum informací, které potřebují. Na další obrazovce už vidíme shrnutí toho kurzu, nebo této prezentace. KPG tedy znamená kurz počítačové gramotnosti a je to název také našeho projektu. Dále se tedy bude jednat o e-learningový kurz, bude dostupný všem studentům Masarykovy univerzity. Pilotní testování plánujeme na březen duben 2013 a bude ten kurz postaven na našem vlastním standardu počítačové gramotnosti studenta vysoké školy. Tímto bych vám závěrečným slajdem rád poděkoval za pozornost. Vidíte zde i zatím kontakt na mou osobu, na kterou můžete směřovat i v budoucnu připomínky, případně se přihlásit pro to pilotní testování. A děkuji za pozornost. To je vše ode mě.